Vidíš, dívej se, jak se to dělá, když je někdo šarmantní, jak hezky to umí říct a ještě za to dostane zaplaceno. Myslíš, že bych to nedokázal, nebo co? Marko, mladej jste. Dátuna! Dátuna! Víte, chorke, jestli mám pro něco slabost, pak je to pravý mužský temperament. Pozor! Alkohol ze mne dělá svíře, Palantina. A to tě upozorňuju. Už teď začínáš mít nádherný tvary. Já taky. Já mám chuť řádit jako malá holka. Ty si koukáš jako utracenej pes? Hele, jak jsi skáče na posteli, hopa! To je vidět. To jste tak. Jsme skokaní, bledule. Já se skáču, protože jsi. Divadlo Kalich vás baví.